Ahoj, já jsem Ksero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Jelikož opět já se velice snažím mít opět všechny desítky v garáži do 25 desítek a snažím se co nejrychleji mít 121, co mi můj volný čas umožní. Už jsem se dostal na T34 dvojku, už ji mám krásně ostovkovanou. No a povedla se mi mimo jiné bitvy, které budou později v recenzi, uvidíte. Tak se mi povedla tato bitva. Je to v chatě s Brundaisem, neboli Xerotátou, který neváhal a rozšířil svoji sbírku o typa 59. Hashtag závist. Každopádně, nacházíme se na mapě Pouštní písky v sedmičkovém matchmakingu. Což je pro tento stroj opravdu skvělý. Protože já na tomto stroji vozím 120 mm dělo. To znamená, že mám 400 alfu. Je tady samozřejmě alternativa 100 mm, ale ta 100 mm nabíjí díl než na týru 7, takže ten tank v podstatě se stejným dělem, co má sedmička, tak má horší DPMko. A ta 122 má ten brutálně rychlej aim time. A já jsem se už jaksi zžil s tím, že nabijím 13,6 sekundy, ale že dávám tu alfu. A ta alfa dokáže opravdu hodně moc pomoct, jak uvidíte v této bitvě v late gameových fázích hry, kdy má třeba tank 380 HPček a vy ho prostě zabijete, protože tu alfu máte. Mezitím, co jsem tady rozprával, tak jsem tady už dal nějaký rány 34, Drákulovi, dal jsem hečko do Emila. No a krásně tady holdíme tuhletu stranu na těch kolejích. Čitař to tady hraje přes depresi, protože typ má velmi dobrou věž a 7 stupňů deprese, což je velmi užitečný právě na této pozici. Je krásně, jak máme oba ty žlutý banánový kamufláže. No a nyní to je 1v3. Je tady Panther 2 na 1200 HPčkách, no a táta prostě se na ní rozjel. Já jsem neváhal, rozjel jsem se na ní taky a poslal jsem mu Hčko za 531 s osmičkovým metkem, což je úplně brutální. Tady udělám velikánskou chybu a já jsem věděl, že ta Isuna má tu takovou houfnici. Bohužel jsem si moc vyjel a on mi dal ránu. Nicméně já jsem tu ránu samozřejmě vrátil. No a nyní to je už 2v5. Takhle rychle to je 2v5 za 2,5 minuty. No a tak jsem tátovi řekl, ať zabije tu Isunu. Jela tady 44, která jaksi nepočítala s mým reloadem. Já jsem ji zabil a rychle jsem se vrátil zpátky. Mimochodem, máme všechny killy v chatě, budeme mít my. Já budu mít na konci 4 killy, táta 3. Tady je teďka Pershing, který, já jsem mu tady dal ránu pod tím vagónem, bohužel on mi ji s nepříjemným high rollem vrátil. To znamená, že já jsem teďka na ránu a musím být velmi opatrný. Teďka jsem tady do táty hustil, že hlavně mu musí dát ránu, nicméně tady jsem ho dal na blinda. Já jsem většiž viděl, než zhasnul, že jel a zatáčel jakoby kolem roušku toho baráčku a proto jsem si mohl dovolit to tam poslat a měl jsem štěstí, že tam opravdu byl a právě díky té alfě, protože mám 400 alfu nějakých 300 plus 317 HPček, pokud se dobře pamatuju, to samý ta 44, která taky měla přes 300 HPček docela hodně, tak se mi podařilo je zabít a nyní to je krásně 2v2 proti Emilovi, které je na ránu, a proti Tigrovi, který je myslím taky na ránu. Teďka hlavně nenarazit na to Emila s tím Tigrem zároveň, protože Emil díky jeho vysoké alfě 460 by dokázal opravdu ublížit i tátovi, který má ještě přes 700 HPček. A ještě to jde prohrát, kdybychom to zahráli špatně. Jenomže ani jeden z nás už nejsme úplně nejhorší hráči, a proto jsme, a byli jsme na Discordu, a proto jsme se dohodli. Táta pojede hodit tu levou stranu, vlastně pravou stranu, nevím, proč jsem řekl levou stranu, prostě ty koleje napravo, nebo na jihu na minimapce, kdyby tam náhodou někdo byl, a později to propušne přes to městečko. Já tady budu stát u kepu, kdyby někdo najel na kep, případně, když někdo najede tam na druhou stranu kolí, což se právě tady stalo, a tady vidíte ten brutálně rychlý aim time, jak jsem strašně rychle začal zaměřovat. To je prostě naprosto strašně oxymoronní vlastnost 122 mm díla u čínských medek, jak strašně rychle aim time mají. Tady se objevil i ten Tigr, oni jeli spolu, no a on mě misnul, já jeho taky a táta ho bouncnul. A tady jenom už to bylo, že buď se dá táta damage a já kill, anebo já jsem i damage i kill. Povedlo se mi si tady najít krásnou pozici, rychle zaměřit a dát toho válečníka. Jsme lucky platoon, je to možný. Bylo z toho M-ko 4100 damage, což je úplně úžasný tank, který má 4 rány za minutu a má 16 DPM-ko.
Válečník High Caliber, Bratři ve zbraně a Crucial Contribution byl zásadní přínos. V četě máme necelý 6000 damage, já mám 4 kily, táta 3, no a ten zbytek týmu tam byl jenom tak for fun, aby v tom manšaftu bylo 7 hráčů. Z nepřátelského týmu zahrál jenom ten Emil, který tam na konci, kterýho jsem zabil, 12 ran, vystřelených je 11 trefených, 11 penetrovaných, úplně super bilance si myslím, že se 122 mm dílem. Tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, můžete ho ohodnotit lajkem, rovněž můžete odebírat můj kanál, aby se vám neunikl další videa z mé tvorby, a to konkrétně už konečně slibovanou recenzi na ta Typa 58 neboli šestkou ruskou T-34-85 a na právě tento stroj čínské osmičkové metko T-34-2, s kterým už mám několik povedených bitev. Obě tyto videa se vyskytnou na mém kanále v časovém horizontu několika málo dní. Ještě jednou děkuji za sledování, jsem Xero a budu se vám těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.